Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy baseline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Some people pay for thrills, but I get my free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Bonkers. I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to... To jsem se dneska vyspal hezky. Tak to je novýho. No, něco novýho. Tady něco mám. Čau Marty, co tam děláš? Pojď ven! Už jdu. Ale ty jsi na balkoně. Nevadí. Slunko světí, horká voda. O, to je vlastně porušení autorských práv. Jasný, už jdu. Víš, hele, jen tak jsem přemýšlel, nemůžem furt zabít lidi. Já si jdu najít nějakou práci u nějakýho... Asi budu dělat nějakého vyhazovače nebo tak něco. Jdu si něco sehnat. Ty budeš třeba pumpař. Ne, já budu mafián. Vidíš mi klobouk? No to určitě. Já vím, že to koupil. Někde tam, vole. U Vietnamců. Tak zdar. Jo, beru si auto. Dneska musíš jít pěšky nebo busem. Stejně nemám řidičák, kde byla. Ale umíš řídit. Čau. Jdu si něco sehnat. Posraný dveře. Mám nápad, jdu se prát za prachy. Do prdele! Já jsem kulturista, dávej se mě pacha. Tak to nebyl dobrý nápad. Ne to nechte! Pořád. Už nechci žádný další problémy, je to jasný. Octopus. Můžu vám nějak moc, pane? Ty krávo, pěkná kára! Hezký auto. Teď je moje. A kurva, nic budu dělat, že jsem... Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. To jsem nebyl já. To byl ten Ital z reklamy na Poděbradku. Sakra, otevřel jsem mi kufr. Zapnu si rádio, když tady není Brian. Pejzda! Do prdele! O, oh, moje rakem! O, oh, máme vypadlo rakem. Kurva! To nebyl dobrý nápad. Ukradnout tuhle káru. Ještě teď se mi z toho hejbevej fuk. Už ne. Už zase. Zbavím se tý mrtvoli. Jak se s těma granátama zachází? To...
Sakra, docházíme granáty. Hodím tam jeden koktejl. Olala, Kalifornia! A podole! Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. A kam už je Briana, takže to ani neskoušíte. Jo, jste s ní podělen. Jo. Hej, to je moje kara! Hej, to je zlá! Mám si to jediný prachy, co mám. Díky za příspěvek na důchod. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Bože, kujeme. Rozumím. To mě naučil Brian O'Neill. Zvaný jako Méďa. Mládí jsem se učil, poděl jsem. Tradá! Mám víc červenou košili. Ahoj, Tony! Chceš pomoct? Radši si přesednu. Za chvíli. Až se očistím. Almaty. Ahoj, Tongi! Nechci se mnou chodit? Ne. Škoda. Mám velkou káru. Tak si naser, šlapko. Čau, Pepo. Nátku. Beru si tuhle káru. Ta nejspíš tý tomží. Tak si ji beru. Spojit trátky. A jede to. Brian mi to učil dobře. Kurva, kdo to stuká? Co chceš, vole? Dobrý den, pane. Co se tady dělá? Prodává se temnej tvrdší koks. Seš Bolda? Možná. Tak si. Nevím. Tak ne, nejsem. Jseš fízl, ne? Tak podal. Já nechci koks. Ne? Zavírej, kurva. Ty chceš tady dělat, nebo co? Já chci benzín. Cože? Benzín! Máš smůlu, pojď si za mnou, kurva. Máte tam benzín? Ne. Nechám tě mluvit se svým šéfem. Pojď. Kdo je šéf? Emil. Emil? To mi připomíná jednu historku. Počkej. Tam je kancelář mýho šéfa, jdi tam. Jo.